Nového videa a teďka budeme vařit, nebo spíš péct dort. Já už jsem to točil, ale tak jako by prostě s kamerou a já nechci mít kameru na videu, takže vypadá to nějak takhle. Tohle jsou rozšlehané bílky, jenom si vezmete takhle ruční mixér a rozšleháte samotné bílky bez cukru, bez všeho. Tak dál. Bílky odložíme bokem a jdeme na žloutky. Dělal jsem to za 3 vajec, že 3 žloutky prdneme do mísy. Počkat, tak jsem zpátky a prostě to co nejvíc vyčistit. Tak, teďka si vezmeme cukr krystal a váhu. Jdeme tady trochu prostoru, protože tady je bordel jak v tanku. Tak, vezmeme tohle, hodíme to na to. Dejte si to na gramy a musí toho být 80 gramů. (77, 79 klidně může být míň, ale já jsem přesnej, takže chci přesně 80. Pořád nic. Ty vado, kolik je 1 gram? Tak 80 gramů. Ještě to necháme, akorát to vynulujeme. A vezmeme vanilkový cukr a toho tam dáme 20 gramů. Tak nevadí, bude to možná trošinku sladší, ale 30 gramů by to mělo. Já jsem řekl 20, 30 to je. Tak, teďka vezmeme olej a dáme tam 80 ml oleje. (83) nevadí, prostě přibližně 80 ml. Teď vezmeme mlíko a toho přijde, ještě se vynuluju, vezmu mlíko a toho 80 ml, stejně jako oleje. Tak, 73 nevadí. A pokud chcete, můžete tam přidat ještě trochu skořicového cukru, jestli máte rádi skořici. Jo. Tak už tam budu muset dát všechno. A to sám za chvilku, ale protože tohle bylo nečekané. Teďka vezmeme kypřící prášek, neboli prášek do pečiva. A ten tam dáme celý. Postupně si můžeme dělat pořádek, takže to hodíme do koše. Bye bye. Potom tak přibližně špetku soli. Tak třeba takhle. Vynul si váhu a přijde tam 200 gramů polohrubé mouky. 200 gramů polohrubé mouky. Tak 200 gramů. Tak teď už vezmeme metličku a pořádně to promícháme. Za chvilku se ozvu. Potom ještě bude mít nějakou takovouhle konzistenci. Tak, vezmeme bílky a vezmeme stěrku a všechno tam hodíme, takže se vám ozvu, až tam bude. Musíme to tam dát pěkně a ať se to nezničí, takže lehonce a takhle to s tím všechno promícháme.
Samozřejmě to musíme zapnout troubu na 175 stupňů. Až to bude vypadat nějak takhle, tak si vezmeme formu, kterou já už mám teda předpřipravenou. Nezapomeňte na papír pečící a musíte to tam celý bez vynechání nalít. Až to bude předehřátý, tak to dejte do trouby. Tak to vytáhněte a obřezejte to, ať to můžete líp vytáhnout. Celý dokola. Trošku jsem se netrefil, ale to snad vadit nebude. Tak. Teďka tam dáme 2 misky mascarpone. 1 a druhý. Máme tam přibližně 120 gramů cukru a až to bude mít takovou konzistenci, tak tam přidáme trošinku smetany, aby to nebylo tak hustý. Jelikož babička, pro kterou to děláme, ráda kokos, tak tam přidáme kokos. A promícháme. Přidám tam i trochu karamelového aroma. A znovu promícháme. Na takové části 3. A na první vrstvu dáme merůnkovou nebo jakoukoliv marmeládu. A nějaký krém, který tam potom takhle lžičkou pořádně, ať je to všude rozetřeme. Až to bude hotový, tak tam přidáme další korpus, který opět natřeme marmeládou a potom nahoru krém. Až to bude hotové, tak si velkou část rozdělíme na 3 kousky a tu nejtenčí nebudeme potřebovat. Teďka tady tohle. Prostě to dáme do toho plechu. Tak. Teď to budeme opakovat. Marmeláda. A krém. Teďka tam dáme poslední. No prosím, ovesné moje mléko mají slevu 13 korun. A znovu marmeládu a Má to tačka. krém.